Poširašněte to Bčko, ty vole. Seru na to, jdu hrát GTAčko, zmrděj, vole. Jirko, vypínat, spát. Ne, ještě ne, ještě chvíli. Tak ještě 10 minut, já jdu spát. Dobrý. Hoši, takže já dneska budu moc možná hrát deal než včera, protože táta už šel spát, takže bych to mohl kapku přetáhnout. Já nebudeš ty hajzle. Hoši, tak já jdu. Kurva do píči. Jirko, vypni to. Už to bylo 10 minut. Já to tady musím dodělat a navíc, jestli chceš, abych se odsaď odstěhoval, tak to tady musím dodělat, protože za to dostávám prachy. Ty vole! Ti vypnu elektřinu. To jasný, ty vole, ani nevíš, jak se to dělá. To se vsaď. Ano, a nejdřív se musím vysrat. Poseru mu elektřinu, hajzlovi. Oh. Ty vole. Já než tam dojdu. Oh. Jirko! Co to kurva? Co děláš na tom počítači? Kurva do piči! Proč? Konečně jsem ho vypudil, můžu si jít zahrát. A teďka ho jenom zahrabám. Ale na jednu stranu, aspoň dělá něco jiného. Než jenom hraje na tom počítači. A teďka můžu v klidu odletět do nebe.